Čau lidi, zdravím vás Bůra k tomu u dalšího videa. A tentokrát to bude další rozbalovačka. Ovšem, nebude to rozbalovačka díru, ale rozbalovačka této krásné stolní vrtačky od Parksidu, kterou jsem si teďka koupil v Lidlu. Konečně budu mít nějaký tak trošku vybavení, nějakou takovou možnost pořádně něco vyvrtnat, aby to nějak vypadalo. Bude to lepší než tady tohle stará svině. A nic, tak se asi vrhneme na to. Tady je hlavní motor s převodovkou a ovládáním. Prostě tohle je ta hlavní část celé vrtačky.